Naše škola vlastní 3 svozové autobusy, které sváží téměř 60 dětí každý den do školy, ale je to málo, rodiče mají zájem, počet žáků naší školy přibývá a proto bychom potřebovali pořídit další svozový autobus. Nehledě na to, že ti naši někteří již stařečci dosluhují a potřebovali bychom obnovit náš vozový park. Jako škola mnoho priorit, na co scháníme finanční prostředky, ale v současné době tou nejpalčivější je svozový autobus. Svozový autobus pro nás je velice důležitý, protože chceme pomáhat rodičům našich dětí, kteří jsou z okolí Chrudimska, Holicka, Přeloučska i Pardubicka. Nemohou řídit nebo nemají svůj vlastní automobil a nelze posadit své dítě do běžného dálkového autobusu a poslat ho jen tak do školy. Takže se jim snažíme pomoci a rozhodně bychom potřebovali finanční prostředky na svozový autobus, který sváží děti z dalekých obcí k nám do školy a odpoledne zase rozváží domů. Mé jméno je Zuzana Čermáková, mám 3 děti v pěstounské péči a 2 svoje vlastní děti. Navštěvovali všechny školu Svítání, jezdili svozovými autobusy. Svozový autobus, to je strašná výhoda, protože máte ušetřený čas, můžete chodit do práce, můžete se věnovat jiným věcem rodině, protože ušetříte opravdu spoustu času. Také ušetříte finance. Pro děti je to výhoda v tom, že už ráno v autobuse se sejdou pohromadě a můžou si tam popovídat, co bylo ve škole nebo co se čeká ve škole, takže je to opravdu strašná výhoda. Ušetření času pro rodiče. Budeme velice rádi, když přispějete na náš svozový autobus, ať už jakýmkoliv způsobem. Třeba na této akci hrajeme spolu za Pardubice, nebo prostřednictvím našeho DMS účtu, a nebo se podívejte jednoduše na naše webové stránky www.svítání.cz, kde najdete další informace k tomu, jakým způsobem můžete našim dětem a jejich rodičům pomoci při získání svozového autobusu.